Nazdar beskyťáci, tady je Presy, krásy beskyt. Dnes vás sebou vezmu na výlet na Kelčský Javorník, nejvyšší vrchol Hostýnských vrchů. Moje nejoblíbenější trasa vede z Podhradní Lhoty, neboť vede přes dva vrcholy, kde ve středověku stávaly hrady. Tím gro trasy je ovšem rozhledná na vrchol Kelčského Javorníku, která je vysoká, vzdušná a jsou z ní daleké kruhové výhledy. Rozhledna se ovšem nachází také na Kunovické hůrce. Je mnohem dostupnější a já jsem tam 6 let nebyla, takže se na ní jdeme teď podívat. Výstup probíhá zhruba v takovémto duchu. Prašnou cestou, kamenitou. Někdy jsou s ní ovšem i hezké výhledy. Nacházíme se na Kunovické hůrce, která je vysoká 587 metrů. Výstup na ní nebyl úplně jednoduchý, ale výhledy budou super. Rozhledna byla otevřená spolu s naučnou stezkou 3.10.2010. A když jsem ji v roce 2015 navštívila já, byla totálně zarostlá stromy. Dneska, ale jak vidíte, se situace změnila. Došlo k masivnímu kácení a tak se uvolnily i výhledy s rozhledny Kunovická hůrka. Naučná stezka vede z obce Kunovice, která se nachází v Podhůří. A nějak takhle to vypadá. Pojďme se podívat nahoru. Na rozhlednu vede takovýchto 14 poměrně příkrých schodů. Myslím ale, že se nemáte čeho bát. Pokud nejste úplné motovidla, v pohodě rozhlednu zdoláte. Jak vidíte, dá se tady posedět, je tu střecha a krásné výhledy. Takže čím bychom začali? Tady je výchozí bod naučné stezky. To, co právě vidíte, je Kelčská pahorkatina. A vzadu, po obzoru, se táhnou prvé masiv Maleníku, který znáte určitě podle toho, že tam se nachází hrad Helštín, který na druhé straně je vlastně nad obcí Hranice, nebo nad městem Hranice na Moravě. A potom tímhletím směrem jsou Oderské vrchy. Kelčská pahorkatina je v podstatě předhůřím Hostýnských vrchů, které nám tady krásně začínají Kelčským Javorníkem. Dole Podhradní Lhota, tady vrcholek nad Podhradní Lhotou, kde stával ve středověký hrad Nový Šamburg neboli Zubříč, a tady stával původní větší hrad Šamburg. Nahoře je Kelčský Javorník a tady vidíme kopečky Hostýnských vrchů, díky sluníčku trošku rozmazané. Ještě vám takhle ukážu průstranství. Schody. Takhle jako vede ta cesta nahoru, tady, tudy. Tudy se dá od Podhradní Lhoty dojít. No. Není to špatné, co říkáte? Na pěkný krátký výlet s dětma, úplně ideální. Ani nemusíte táhnout tam nahoru. My se tam ovšem vypravíme. Vzhledem k tomu, jak silně fouká, nevím, jestli se s váma budu moct podělit o nějaké letecké záběry. Takže vám aspoň takto přibližuju terénní pozůstatky dvou hradů. My se na ně podíváme zblízka, ale nevím, jestli nám to vyjde i na lítání. Opravdu strašně silně fouká.
tak zvedáme kotvy a jdem to zkusit. Kunovické horky jsem se přemístila na masiv keltského javorníku, konkrétně na místo, kde dříve stával středověký hrad. Jmenoval se Nový Šaumburg, ale taky se mu říkalo Zubříč. Nacházel se zde a první zmínka písemná o něm pochází z roku 1307. V těchto místech před hradem bývalo jezírko. V těchto místech teď tam roste mokřadní rostlinstvo. A to existují pamětníci, kteří se sem chodívali jako děti koupat. Všechno jde dopryč. Tady máme kousek vidět hůrku. Mimochodem tady je val, jo? Tady v těchto místech se nachází val. A takhle nahoře bylo hradní jádro. Vyždělo se tudy bránou. Jedna z mála věcí, jejíž fragmenty se do dnešních dnů dochovaly. Takže, co se týče historie tohoto hradu, první písemná zmínka 1307 pravděpodobně vzniknul jako vojenská podpora nedalekého hradu Šaumburg, který sloužil spíše reprezentativním účelům. A jezdili sem například olomoučtí biskupové sepisovat smlouvy a tak dále. V poslední třetině 20. století tady proběhly archeologické průzkumy, které ukázaly, že hrad býval skutečně trvale osídlen. Měl oválné jádro, nepravidelně oválné, o rozměrech asi 50x30 metrů. Tamhle dole je podhradní lhota. Kolem něj byly dva valy, z nich možná tady trošičku líp uvidíme. Jeden z nich, ten vnější byl široký 3 metry, ten vnitřní měl hloubku až 5 metrů. Tady vidíte, tudy probíhal příkop a tady byl val opevněný. Nahoře se nacházelo hradní jádro. O tomto hradu se toho zase až tak strašně moc neví. Pravděpodobně tu sídlila jen vojenská posádka s tím, že nějaké pevné dřevěné domy měly postaveny v místech, jak je to jezírko.
Tady vidíte, že je tady nějaký stavební materiál. Je to z toho důvodu, že místní nadšenci se rozhodli, že se pokusí zachránit i ty nepatrné zbytky hradu. Tudy se do hradu vstupuje, je to trošičku příkré. Uvnitř se toho až moc nezachovalo. Jsou to spíše terénní náznaky. Ale jsou tam taky zbytky obvodových zdí zlomeného kamene. Hrad měl velmi krátkou historii. Zhruba 100 let, 110 let od první písemné zmínky se tady usídlil syn jednoho šlechtice, který to tu koupil a stal se lupičem, ukrádal pocestné, tady nedaleko vedla obchodní cesta. V té době to nebyl jediný hrad s takovýmto osudem. Podobně se dělo i na Vizovicku. Jejda! Podívejme. Tady se nám začíná něco renovovat. Tady v lokalitě byl jeden šlechtic, který se jmenoval Jan Tovačovský. A ten vzhledem k tomu, že byl bohatý, tak se rozhodl, že ty problematické hrady odkoupí a poboří je, aby v nich už nikdy žádní lupiči nemohli sídlit. Hrad tady zhruba 150 let existoval a to byl zbořen. Byl pak ještě jednou opraven, ale konec definitivně mu zasadili husitské války. Byl definitivně opuštěn. Tady se teď vydáme po místě, kde se táhla obranná zeď. A podíváme se, díky tomu, že to tu bylo odlesněno, i do okolní krajiny. Takže zkuste si představit, že jste teďka na zdi. Tamhle naproti jsme byli, to je Kunovická hůrka. Tamhle je obec Rajnochovice. Centrální část Hostinských vrchů. A tamhle je Šamburg. Kopec, na kterém stával velký reprezentativní hrad. Jehož model se nachází na zastávce Rajnochovice. Na železniční zastávce. Ještě si to tady projdeme, byť toho asi moc neuvidíme. Maximálně tak ty obranné valy. Ještě jednou Rajnochovice, Kunovická hůrka s rozhlednou. A jádro středověkého hradu Zubříč, neboli Nový Šamburg. Tamhle keltský javorník a tady kopec, kde stál hrad Šamburg. Během výstupu na keltský javorník se otvírá řada výhledů, a to díky masivnímu kácení v prostorách javorníka. Vrchol kopce, na kterém kdysi stával druhý hrad, respektive ten starší, však stále pokácený není, jak právě vidíte. My se na něj díváme z perspektivy vstupu, tady, tady byl val a tady uvnitř bylo hradní jádro. Když v roce 1272 koupil území Bruno ze Schauenburku, olomoucký biskup či arcibiskup, začal hned stavět na kopci nad vsi Zubřice, dnešní podhradní Lhota, masivní hrad, který by se stal správním centrem zdejších držav. Asi za 3 roky stavění ještě pořád nebyl dokončený. Každopádně byl to svojí rozlohou jeden z největších hradů na Moravě. Během husitských válek hrad Šaumburg
byl jednou z posledních bášt katolíků, než i ti byli dobyti Jindřichem, zvaným Kacíř z Čech, který se zde usídlil. Hrad byl pobořen, vypálen, zničen, načež byl opět částečně opraven, ale už potom v podstatě nebyl nikdy moc obýván. Během druhých husitských válek byl totiž přepaden a veškerá vojenská posádka byla pobyta. Poté už se sem nikdy nikdo nevrátil a hrad takto spustnul. Budeme-li se však dívat směrem ke svému cíli, zjistíme, že nás čeká ještě takováhle hřebenovka. Jsme konečně tady, na vrcholu keltského javorníku 865 metrů nad mořem. Před námi se tyčí rozhledna keltský javorník, která je 35 metrů vysoká, vyhlídková plošina je ve výšce 30 metrů a vede na ní 156 schodů. Rozhledna byla otevřena 15.9.2015, její půdorys připomíná ciferník hodin a je vytvořena z modřínových lamel. Vstup na ní je volný a celoroční. Musíte si pouze dávat pozor na svoji vlastní bezpečnost, například když mrzne a schody jsou namrzlé. Pojďme se na ní podívat zblízka. Už při výstupu na rozhlednu se otvírají krásné výhledy do všech stran. Nesmíte mít všem z toho zvýšky, tak jako je. Thank you.
rozklepaným výhledem se s vámi pro dnešek loučím. Přeji vám krásný zbytek dne.